A nakonec největší položka večera. 7-metrová plachetnice Pánská plavba. Vítězná položka byla obrovský $20,000. Já vyhrál. To byl můj odhad. Cože, co? 20 táců. Joey, to je aukce. Tady se nehádá, ale kupuje. Cože? Já nemám 20 táců. Gratuluji k vaší lodi, Joey Tribbiani. Joey, radši si sedni. Vykašli se na ní, užij si to. Nerozdělitelný a svoboda a spravedlnost pro všechny. Pamatuju si, ta šampaňské je tu. Nic, nic, jsem v pohodě. A co ty, jak ti je? Je ti dobře? No, akorát mi je trochu chladno. Půjčíš mi sakou? Jo, jistě. Ale ne, nemůžu ti ho půjčit. Protože by mi byla zima. Kdyby tě napadlo, že ti bude zima, mohla si vzít svý sakou. Ale jinak je ti dobře, ano? Není ti nic? Nic, je mi fajn. Vlastně je mi dobře už dost dlouho a myslím, že důvod si ty. Takže, než jsem tě poznal, neměl jsem vlastně žádný život. A neměl jsem si představit, že zestárnu, tak... Já vím, ale nech mi to říct. Jste prostě pane Richard. Cože? Jsem Chandler. Je, to je Richard. Ježiš, snad vás neudí. Je Richard, ne? Moniko, Chandler. Ahoj, nazdar. Nevím, proč jsem to udělal. Ahoj, ráda tě vidím. A taky nechala jsi narůst vlasy. Ano, správně. Tak chtěl. Ty už máš zase knírek. Víš, nosu se stýskal. A vy nemáte fousy, což je dobrý. Já jsem Chandler a vtipku, když jsem nervózní. Teším. A omlouvám se, to je líta. Monika a Chandler. Chodili jsme spolu. Richard, nikdo to o nás nemá vědět. Vidíte, už zase. Chandler, půjdem si sednout? Já sednu. Ráda jsem tě viděla. Váš stůl je připraven. Dík. Moc mě těší. Jistě. Chcete-li i tento stůl je volný? Tak co bude veselé? Co ti to jen napadlo? Ale Maria, netušil, že je to aukce. Cože? Já myslel, že bylo háda. Pomoc charitě. Loď zdarma. Proč by charita dávala loď zdarma? Já nevím. Třeba na charitě. No. Tak to blbou loďku. Nemyslíš, že z toho vypila už dost? Jen pomáhám dětem. Jak to tvý pití pomáhá dětem? Protože čím víc piju, tím méně toho zůstane pro děti. Pane Triviani, ano? S vaším štědrým příspěvkem už brzy dostavíme centrum pro děti. Jen tak ze zvědavosti, kolik ta loď stojí? Byla ohodnocena na 19 000. Skoro jsem se trefil. Asi vás nepotěším. Nekoupím tu loď, nemám totiž peníze. Joey, to je for. Takže já už musím letět. Stůj, nikam nechodí, Joey. Dohodl se si, že koupíš tu loď, ne? Je to závazí. A navíc, jestli odejdeš, můj šéf mě zabije. Ale co mám dělat, Rachel? Nemám tolik peněz. Já vím, jasně. Dobře, takže uděláme to, zjistíš, kdo dal druhou nejvyšší nabídku a donutíš ho koupit loď a pak zaplatíš na rozdíl.
Jasně. Ale čo nechápu, na co je ten nějaký cený. Takže jo, mají se koukat po škole na televizi jako já. A dopadl jsem dobře. Nic moc. To jsme malý koupelně. A já se vyknížil, ale než to Monika stihla, mý rodiče se vrátili. Já byla za rozprsi a než bys řekl švec, začali jsi to rozdávat přímo na pohádce. To mi něco připomíná. Jednou jsem řekla pro naši, jak se každý miluje se stejným chlapem. Jsem tak rád, že vás zase vidím. Rád bych pronesl si. Jak řekl vás, v líbeznosti přátelství, ať smích a sdílená radost po okřeji, pro se drobností nalézá srdce své vnitro a struč. Cože? Ach, můj bože, lidičky! Než něco řekneš, máme pro tebe novinu. Hádej, koho jsme potkali v restauraci. Richarda. Aha. Jo, byl jsem, ale zrovna házela balónkama s vodou. Jo, Rosy, dospělí někdy mají závazky, z kterých se nevyblíknou, ne? Možná je pro mě vážně moc mladá. Když jsem u ní byl a ona tam lítala s kámoškama, cítil jsem se jako pan učitel. Konečně chápu, co jste tím přemysleli. Nevím, co mám dělat. Tak zkus srovnávat to dobrý ve vašem vztahu s tím špatným. Přesně to jsem udělala, když jsem začala srovnávat. Tak jo, to je špatný. Jsem o 12 let starší než ona. Když se to provalí, vy mu dítě. Odjíždí na 3 měsíce. Na tábor. Teď to dobrý. Takže je milá a pěkná. Prosím, jediné, na co si musíš odpovědět, je, jak vidíš budoucnost. Prostě, jestli si ji třeba chceš vzít. Pane, ty jsi to udělal, ty jsi si ji vzal, že jo? Ne, to jsem neudělal, já jen. Tak jo, upřímně ne, s ní žádnou budoucnost nevidím. Tak vidíš, jsi odpověděl. Musím s ní promluvit. No, tohle nemá brát. Jo, musíš na ní zapomenout, protože když si nedáš pozor, tak se možná letos vůbec neoženíš. Je to pobyt pro dva. A mluvte mě. Promiňte, ten člověk, který vyhrál pobyt v Paříži, sedí tam. Ano, to jsem já. Aha, on šel té. Promiňte, nesedí tady nějaký pan? Tady jsem. Ano. Takže, dobrý večer. Dnes máte štěstí, pane Beaumonte. Ta krásná plachetnice je opět na prodej. A vaše nabídka prý byla 18 000 dolarů. Musíte to zaplatit, to není odhad. No tak. Oddychl jsem si, že jsem tu loď nevyhrál, má žena by mě zabila. No. Ale věřte, zbožňovala by jí. Jistě, že jak se vaše žena jmenuje? Je to Pep. Ah, ano, to by byl název. Pep. To by se jí nelíbilo. A co třeba to pan Beaumont? Ani tohle. Dobře, představte si vír. Takže, chystáte se vyplout na Hudson. Máte víte ve Paříž? A cítíte mimo a ticho, po kterém jste vždy toužil. Vracíte se k přírodě. Můžete rybařit. Taky budete nosit čepici a lidi vám budou říkat kapitáne. A když nestárnete, kač. Ne, je to na dobrý účel, tak to beru. Ani náhodou, je moje. Co? Cože? Jak jsi to teď líčila, já ji chci. Ale Joe, nemáš 20 000 dolarů. To je jedno, budu to splácet cokoliv, já chci pana Beaumonta. Pravidelně se smějí. Jo. Boj, to je hnusný, radši to vyhoď. No. Tak jo.
No, vy jste tomu teda dali. A co se stalo? Přišel Richard, takže to nešlo. Ale ne. Chtěl jsem to udělat zítra a překvapit. Ale vy jste to zkazili. My nic neskazili. No asi vejde do bytu a chce vidět něčí ruce. Třeba, kdo čte zuby? Manikéta. Doktor, přesnice. Prodavač rukavy. Správně. Jo. To je strašný, co mám dělat? Hele, jenom něco tuší, jasný, není si jistá, takže jí zkus nějak zmást. Jasně, to vyšlo. Ať si myslíš, že svatba je to poslední, na co myslíš. Jo, ne? Jo, přesvědčí, že tě děsí závazky. To dokážu, mám 30 let praxe. Písám se mu, se nakonec vyblácí. Musela jsem až do sklepa nějaký idiot, jste do rouly na smetí krabice od pici. On to dělá pořád. Bože, už si tady ukažte, jo, ne, jdeš pozdě, se smetí už byla. Takhle klidný rozchod jsem ještě nezažil. A stavila se k tomu jako dospělá. Nezdálo se, že je pro mě zas tak nezralá. Že bych udělal tak velkou chybu. Chlapci, počkej! Elizabeth, díky bohu, zrovna jsem uvažoval... Seš hajzl! Cože? Tak jo, ty kopačky platěj! Vypadám jako někdo, kdo se nechce ženit? Jo. A taky trochu jako Francouz. Nikdy jsem si toho nevšiml. Ahoj. Čau, čau. Ahoj. Čau, co děláte? No, jen tak sedíme. Diskutujeme spolu o webe. Jo, webe. Jo, viděli jsme zajímavou webovou stránku o manželství. A jak je docela zbytečný, že je to nástroj pro vládu, aby následovala. Já mám i brata. To je trochu ujetý. I když jsem docela ráda, že probíráte to, co jste našli na internetu. Už je to tak. Jenom tak uvažuju, proč se vlastně vůbec lidi berou. Proč? Aby upevnili svůj vztah. Aby si zachovali věrnost. Aby ukázali světu lásku k tomu druhému. Jo. Tak jo, je dobrý to vědět. Pan Bůh, můžete tady! Pata! Ty, Moniko, jeden host chce pochválit šéfku, kterou mám opustit. Jasně, tohle těsně miluju. Ahoj. Ahoj, čeba. Nepřišel jsem chválit šéfku. To nevadí. Nesnáším, když jsem lidi cůrají, jako bych neměla co na práci. Tak co pak? Víš, jsem rád, že jsem tě zastupil. Taky jsem tě ráda viděla. To jsi přišel, abys mi to řekl? Ne, chci ti říct něco jiného. Chci ti říct, že tě stále miluji. Thank you.
Thank you.